Ahoj všichni, to má asi náš vlak, nebo nevím. Není. Už jsme na Hlaváku, koupili jsme svačinku v Byle. Hele, vlak jede, natočme. A jedeme do Kutné Hory, cesta bude trvat hodinu a ten vlak jede až do Brna. Těžko jdeme dole zabrat. Takže podle mě náš vlak má zpoždění, protože jsme ještě nebyli ani v Kolíně. A za chvilku máme být v Kutné Hoře. Neodjede, no. Každopádně nás vyhnali z vlaku. Nebo už teď jsem měli zpoždění do Kutné Hory. Z Kutné Hory nám to mělo jet, nebo jakože Kutná Hora Hlavák do města nám to mělo jet ve 4. Prostě musíme jet jiným vlakem a tam musíme najít. Za půl hodiny prejedáš. No a tenhle ten ukaž na něj, prosím. Tenhle ten prej má nějakou technickou závadu, budou tady minimálně hodinu čekat. Odstávat nějaký vagón. A ten náš prej. Asi je to Což nechá, to teďka vydali. Což nechá pak bylo odstavovat i štory. Jo, postupně. No už teď dávno měli jet jakože z Kutné Hory, z Hlaváku do města, ale tak. Když jsme jeli vlakem, tak jsme říkali, že ani jeden z nás jsme byli v Kolíně, tak se nám poštěstilo a jsme v Kolíně. Takže jsme koukli do mapy, za 15 minut budeme pěšky na Karlovo náměstí, se to jmenuje. A tam jsou památky, tam i zámek nějaký, je tam infocentrum, tak se podíváme do Ička. Nějaký suvenýr? Ano, jako kdybychom tady byli bůh jak to, máme 15 minut. A jdeme, no, čakáme, aby nám nebyla zima. Jsme na Karlovo náměstí v Kolíně. Koukejte tady kolem. Mají hezký stromeček. Vzadu tam nahoře, tak tam je katedrála svatého Bartolomě, ale tam už nemáme jak dostat. Ale to stejně po dopravu točí. A hlavně pokud jdeme. Musíme na vlak. Jo. Už jsme ve vlaku. Už jsme byli trochu projít, si koupil kafičko, takže hezky chill. Nemusíš tak blízko. Moje vlasy už vypověděly službu. To není ono. Já jsem si kafe nekupovala, já kafe nepiju. Ale asi s ním houstičku, nevím, možná s ním houstku po sestry. Ne, poslední houstku. To náš nebyl všechny. Pokaž nám můj svačinu. Kolik tomu dáváš? 7, 6, 10. Já mám tady 5 bagetů z Bily s kváskem, sýr, goudu a sýrovou pomazánku. Já mukbang. To je multivlog, bude tam vlog z Kutné Hory, Kolína, mukbang. First bite for you. No, jsme teďko už dorazili do Kutné Hory. Našla jsem po cestě, že je nějaký chrám. Kostel Matky Boží na náměstí. Tak se tam jdeme podívat. A je to odtud 800 metrů. Jak tam bude vypadat, tady máme mapu. Shoutout to Google, mapy.cz, teď už to jsou mapy.com. Takže dorazili jsme. Toto je kostel Svaté Matky Boží na náměti. Řekla bych něco o tom víc. Tam ty vitráží okna. Vypadají fakt hezky. Zavřeno. Čas máme. Takže se budeme prostě procházet. Už se potřebuju trošku čurat, no, ale budu se procházet, dokud se nevyčurám někde. To je hezké. Mají úplně zarostlý. Je to tady nějaký zajímavý, hezký. Tam jde ulička, zkusíme tam jít. No tak jdem.
Chtěla jsem zkusit pumpkin espresso martini, ale neměli jakože ten pumpkin syrup, takže je perničkový, že to asi bude jako podobný, ale jako nepiju kafe, takže uvidíme. Je to hodně kafový, no? Hodně kávový? Asi, ale jak to dobrý, tam je ten cítit ten chlást ochotný. Koukám, že tam máš velké Tam všude fleky. Ale hezký, je krásný. Ještě tvůj ukáž, nebo jako můj ukáž. Samotný. Ten prostě prodal, není zadlužený nic, ten prodal je zavřený, ale v tom prostě prodal ty péči, nevím, a ten krásný sám. Nemá ani jednu klíčku, nic. A koupil má to 50 mega. Tady je můj dětičkový hrníček, jarní. To je very nice. Určitě se nedalo střelu, no. No to chce totiž moje oko. Tak to. Užili jsme si to. Je to krásný tady. Někdo úplně zastřeluje, jak. Jak kdyby tady každou chvilku měl vylézt ten pán, kterou se budeme s tou morovou čepicí. 4 myslím. To se strašně bojím. A pamatuju si, jak jsem byl v kyně. Já na Bell, jak kráská zvíře, tak tam tý Belly máma umřela na mor. A v tom filmu bylo vidět, jak tý léčí ten doktor. Já jsem úplně bál v tom kyně. Tak právě jsem uvědomila, že jsem dlouho nemluvila do vlogu. Z toho kafírnictví jsme šli ke Svatý Barboře. Tam jsem se prošli, tam to bylo mega krásný. No a zjistili jsme, že buď jde vlak až za hodinu a 30, anebo za 5 minut. No za těch 5 minut jsme to nestíhali, tak jdeme pěška až na hlavní nádraží v Kutný Hoře. Půjdeme asi 40 minut ještě, ale projdeme se. Takovou hnusnou části Kutný Hory, nebo koukněte se. Jako prostě basic, no. Jako takový basic město, no. Jinak výlet hodnotím kladně. Co ty? Já taky, moc se mi líbilo. Mě taky. Hezky jsme se procházeli. Jo, fakt to krásná atmosféra. K týmu se to bylo fakt krásný. Doporučujem 10 z 10, ale i u nás.
A není taková zima, se mi zdá. Že furt chodíme, no. To je pravda. Děláme nákupy. Vlastně ukončujeme náš vlog, tímto vlakem jsme přijeli. Jsme v Praze na hlavním nádraží. A moje vlasy to nevydržely.